V tom oboru vlastně nás každým rokem provází jeden materiál. V prvním ročníku to byla sádra a hlína. Potom jsme se přesunuli na plast a letos už navrhujeme v počítačích a vlastně pak to jde do strojů, jako je tady plotr anebo 3D tisk. Je zajímavé, jak z jedné čtvrtky papíru dokáží lidské ruce vymodelovat něco, co se dá potom třeba používat. Ten obal je ideální v tom, že se tam vlastně kloubí nějaká počítačová grafika i vlastně s nějakou tu manuálností, že se tam pracuje s tím papírem, že to není jenom sezení u počítače. Během oborových předmětů většinou máme nějaký úkol, který musíme během těch 3-4 hodin splnit. Naučila jsem se, jak ten základní nějaký námět dovést od nějakého potom návrhu, od té skici přes tu realizaci až do konečného výrobku. Učitelé rozhodně se nesnaží nás nějak potápět. Pokud ti učitelé vidí, že se snažíme, tak jsou velice napomocní.